Dobrý den, díky za pozvání. Oni regulují z větší vzdálenosti. Jo, OK. Já jsem tady teda zatel další zpracování konopní, rostliny konopí, aby to bylo správně, stonku. Z konopí se dá vyrobit oblečení, paradoxně. Strašně málo lidí o tom ví. A jsem vnitra Tomáš Rohal, jsem zakladatel firmy Bohempia. Příští týden máme 5letý výročí. A co děláme? Vyrábíme oblečení, tenisky, spodní prádlo, ponožky z konopního vlákna. Já jsem se dneska vyparádil, jsem od hlavy až k pači oblečený v konopí, mám konopnou kabelu, ponožky, trenýrky, pásek, všechno. Trochu do historie, jak to říkal pan poslanec, konopí se jako v textilu využívá tisíce roků. Tady na tom levém obrázku je egyptská bohyně Sašet, která má nad hlavou konopný list. Ve středověku konopí, rychlej skok z Egypta do středověku, konopí bylo součást jídelníčku, ale i oblečení spolu s elnem a s vlnou. Bavlna se k nám dostala až někdy pořádně v 19. století. Ve středověku to byl materiál pro šlechtu, bavlna se sem vozila z Indie. A tady vedle mě sedí slečna z Institutu cirkulární ekonomiky, který by zmínit, že v tom středověku, když se to konopné oblečení nebo to lněné onosilo, tak byla pracovní pozice hadrníka, který chodil od lidí to oblečení roztrhaný, vykupoval a vyráběl se z toho papír, který vlastně ten dřevní papír je zase první průmyslová papírna na dřevní papír někde konec 19. století. Nebyla to teda žádná příjemná práce, oni to na 3 týdny namočili do kádě s kraskou močí, aby se to rozložilo, to vlákno, a pak z toho dělali ruční papír. Napoleon je tam proto, že vlastně celý středověk námořní dobývání světa je díky konopnému vláknu, protože na těch plachetnicích všechny plachty, lana a izolace těch trámů na lodi byly z konopí, který paradoxně, když je mokrý, tak má větší pevnost, nežrou ho škůdci, nedegraduje na slunci. A Napoleon je tam proto, asi málo lidí ví, že vlastně ten důvod, proč šel Napoleon do Ruska, nebyly krásy ruských žen, ale bylo to, že on podepsal s carem smlouvu o nedodávkách konopí anglickému námořnictvu, ale Rusové byli proradní už tehda a on to tam dál pašoval. Nechal si od Napoleona zaplatit ušlej zisk, ale dál to tam pašovali, takže Francouzům nešlo o Rusy, ale šli mu to dobít Anglii, takže si tam šel vymoct dodržování kontraktu o nedodávkách v konopí. A na tom pravém obrázku, jenom pro informaci, než jak pan poslanec říkal, že ve 30. letech v Americe přišel nějaký idiot, vymyslel tu marihuanu, tak tady je 10-dolarová bankovka z roku 1914, na který je sklizeň konopí ve Spojených státech. Jak to byla důležitá plodina pro celý ten průmysl. A vlastně ten, kdo z vás umí anglicky, tak ví, že plátno se řekne anglicky canvas a je to vlastně zkomolenina z latinského cannabis, protože ty plátna ve středověku byly konopný a máme tady i konotaci do našeho prostředí. Ty starší vědí, že když byli u babičky, tak se říkalo šup do kanafasu nebo hop z kanafasu ráno, což je vlastně ložní povlaky na postel, prostěradla. A zase tady je to stejný kanafas, je ze slova kanábis, kde vlastně to byla česká specialita někdy ze 16. 17. století, Jesenicko pod Krkonoší, kanafasové látky na ložní prádlo. Trochu teda historie. A vlastně to konopí vymizelo v našem prostředí, nebo začalo mizet po té, co zhruba v polovině 19. století v Americe vymysleli mechanický stroj na čištění bavlny, kde místo sta černochů, který čistili konopí od nepořádku, od větviček a od semínek, tak vymysleli stroj, že jeden černoch sypal žoky z bavlny do stroje, druhý točil klikou a třetí zase odnášel čistý žoky s bavlnou a ten stroj ze 100násobil rychlost zpracování bavlny. Takže bavlna zaplavila svět a tady u nás od konce 19. století tady ta bavlna mizí a v našem prostředí to začaly nahrazovat bavlny, začala nahrazovat cukrová řepa a brambory. To konopí tady už v našem prostředí není prostě přes 100 let. Teďka k tomu textilu. Proč textil? Všichni vědí, že je dobrý jíst biopotraviny, dámy mazat se biokosmetikou, ale za mě teda ten textil je ještě důležitější, ani si to uvědomujete. Je to vlastně druhý nejšpinavější průmysl na světě, po ropným a chemickým. Veškerá spotřeba pesticidů v zemědělství, tak 25% všech pesticidů je spojený s pěstováním bavlny.
A třeba pro představu, koncentrovaný pesticid, nejvíc používanější, tak dvě kapky toho koncentrovaného pesticidu na lidskou kůži vás asi do 20 minut zabijou. A toho pesticidu se jenom v Indii napráší na pole asi 250 tun v koncentrované formě. Potom je obrovská spotřeba vody, že bavlna vlastně taková zvláštní plodina, ona má ráda velký teplo a ještě zase hodně vody, aby vyrostla. Potom ta neetická výroba v Asii, kde tam v těch továrnách pracují děti, v té Číně už se to zlepšuje, zavádějí se zákony, takže ten textilní průmysl z té Číny postupně se přesouvá do jiných asijských zemí a říká se, že budoucnost textilní výroby je Afrika. A není to kvůli tomu, že černoši tam pracují za méně peněz, ale je to proto, že tam chybí ekologické zákony. Ale narazili na to, že v Africe je teplo, je tam málo vody, takže to nebude tak horký. Teď v moderní době je prostě mikroplasty z plastových vláken. Všichni prostě turisti a milovníci přírody, kteří chodí v plastových, prostě ve funkčním prádle, ve flísových mikinách, které jsou vyrobené z recyklovaných PET lahví, tak pro představu plná pračka 6 kg plastového oblečení, z toho vyláme asi 6 gramů plastových mikrovláken, který pračka nezadrží, čistina odpadních vody nezadrží, skončí v moři a pak jsou zapíchaný prostě v těle ryb, protože to žerou, žere to plankton, ten potom žere někdo větší, pak to žerou ty ryby. Takže všichni ty, co si myslejí, když si dávají drahýho lososa, seafood, tak se vlastně konzumují zpátky plastový vlákna vylámaný z jejich flísový mikiny. Když se vrátili z Krkonoš z výstupu na Sněžku, tak si to potom dávají sami. A pak samozřejmě emise z CO2, když se ten textil vozí prostě po celém světě. Je takový krásný dokument, už tady třeba 15 let, globální SACO se to jmenuje, kde vlastně ukázaný, jak SACO prodávaný v nějakém obchodním řetězci jako v módu ve Spojených státech, jak to vlastně je vyrobený z celého světa, kde bavlna se pěstovala v Peru, příze se předla v Pakistánu, látka se tkala v Číně, šilo se to v Indii, nitě byly z Itálie, knoflíky byly z Ruska a výrobní cena byla 25 dolarů, už jako se prodávalo prostě za 300 a nikdo neřešil, kde se to vyrábí. Vy k té etické výrobě, vy jste slyšeli, co se stalo před 5-6 rokama v Bangladeši, Rana Plaza, když vlastně přetížená textilní fabrika strojema a zaměstnancema spadla a umřelo tam asi 1300 zaměstnanců. A teďka je tady pro odlehčení atmosféry malá soutěž o konopné ponožky. Ten, kdo pozná, co je na tom obrázku, na pravé straně, tak vyhraje konopné ponožky. Správně. To je vlastně, pokud tady si pro mě stavte. A Aralské jezero je vlastně ve střední Asii, kde tam Sověti vymysleli, aby jim tam místní kočovní národy nejezdili na velbloudech po stepi, tak tam vymysleli bavlnářský průmysl, a aby na tom ty kočovníci tam pracovali a je tam obrovský jezero, si řekli, že to prostě se nemůže vysušit, tak to začali odvodňovat ty přítoky a tady ty, co to nevidějí, tak na levé straně je rok 89 a na pravé straně je o 20 let později. A i před tím rokem 89 to jezero bylo výrazně větší. Ono asi za 40 let intenzivního bavlnaření přišlo o 95% rozlohy, že to jezero je prostě vysušený díky tomu, že tím zavlažují bavlnu, kterou vlastně pěstují skoro v poušti. Teď tady k tomu navázat tady na kolegu z Konopra benefity pěstování konopí na vlákno. Je to teda v porovnání s bavlnou. To konopí roste ve všech, se dá říct, zeměpisných šířkách a délkách a potřebuje asi o 75% míň vody než ta bavlna. Ještě větší je to rozdíl u té agrochemie, to jsou všechny herbicidy, pesticidy, fungicidy, kde to konopí potřebuje jenom asi 5% toho, co bavlna. Díky hlubokým kořenům, tady o tom moc tolik nebudu mluvit, tomu moc tolik nerozumím, to konopí roztrhává tu zeminu, živiny, voda se dostává do větší hloubky. Vlastně jedna z vlastností, o které bude mluvit i Hanka, je vlastně takzvaná fytoremediace, kde to konopí je schopný vytáhnout těžký kovy, nečistoty z půdy. Ale tady v tom roztrhává tu zeminu, tu udusanou, uježděnou traktorama, takže ty hnojiva, co se na to sypou, ta voda, se dostane vlastně do větší hloubky. A pak je tady i výtěžnost, vlastně z hektaru konopí se dá vypěstovat asi 4x tolik vlákenného materiálu, než je z hektaru bavlny. A zase je to možné pěstovat prostě v Evropě, my pro naši výrobu máme konopný vlákno z Rumunska, nevozíme bavlnu prostě z Pakistánu.
A potom k tomu samotnému textilu, zase musí se to s něčím porovnat, ono se dá říct, že to konopné tričko je funkční textil z konopí. Taky se nás v obchodě lidi ptají, jestli budou zhulený, když budou nosit konopné tričko, jestli se to THC z toho vlákna dostane do těla, nebo jestli si pak toho můžou stříhat a ubalit si to do jointa místo trávy. Jako, a tady se jako s vážnou tváří, jak teda pubertáci, tak i jako 50-letý lidi. Jo, ano. A když se ptali, jak z té marihuany uděláme to vlákno, jestli to jako nějak rozpustíme, tu marihuanu, a pak z toho vytáhneme to vlákno. Takže tam tady vidět jako zleva výrazně nižší, a to je, co byla předtím, nižší spotřeba chemie, větší výtěžnost z hektaru. A to konopí má termoregulační vlastnosti, že ono vás v létě v vozovkách ochladí, v zimě zahřeje, vlastně funguje to jako izolace na baráku. Že v létě to drží dál od vás to teplo zvenku, v zimě zase vás zaizoluje to vaší vlastní teplotu, umí to regulovat zhruba 3 stupně Celsia. Potom je tam savost, která je asi 4x větší než u bavlny, takže vlastně v tom oblečení se pomalej spotíte, protože to dobře reguluje. Potom, když už se potíte, tak vás to máte pomalej propocený koláče v podpaží a na zádech. A potom je tam vlastnost, že to vlastně konopí, abych to řekl přesně a vyhnul se různým hejtrům, je to nejpevnější přírodní vlákno rostlinného původu. Pevnější už je vlastně jenom pavučina od pavouku. Ale to není rostlina. A potom ten jako hlavní benefit konopí, o kterém se mluví v té konopné bublině, ale nikdo pořádně neví, proč to tak je. A to je antimikrobialita. Kdyby o to měl zájem, já mám tady report z Brna, z výzkumáku textilního. Konopný vlákno ničí bakterie, což vlastně je to daný jak s tou porezní strukturou toho vlákna samotného, že se na tom hůř drží kyslík a těm breberkám se na tom hůř žije. Máme na to studii z Brna, z výzkumáku, kde vlastně nám potvrdili, že nechali jsme si ty dva typy konopných látek infikovat, zatím ne teda koronavirem, protože jsme to dělali před 3 rokama, ale takovým bacilama a bakteriema, tady přesně jaký v tom je rozdíl, jako stafilokokem, streptokokem, fekálníma bakteriema, E. coli. A dopadlo to tak, že vedoucí oddělení ten report nechtěl podepsat a dát mi ho, protože říkala, že není možný, aby nějaký blbý konopný vlákno zabíjelo stafilokoka s účinností 99 a ještě několik devítek s desetinou čárkou. Takže to ty laborantky museli udělat znova a dostali jsme za jednu cenu 2 reporty, které to potvrdili. A v tom se skrývá podle mě obrovský potenciál nevyužitej, a to je teda jak na ponožky a spodní prádlo. Ten, komu smrdějí nohy, ocenějí to, že v tom nejsmrdějí nohy. Sám jsem to na začátku své kariéry konopný testoval, nosil jsem ponožky týden jedny v létě v teniskách schválně a musím říct, že po 5 dnech smrděli stejně jako bavlněný za jeden den a chtěl jsem to dát týden, ale paní mě vyhodila do prádla, že už oni byli takový přírodní a byli špinaví ze spodu, takže jsem si nedělal ostudu, kdybych se někde zul. U spodního prádla podobné vlastnosti, osobně to zejména dámy, že vlastně spodní prádlo z přírodního materiálu, ještě navíc, který zabíjí bakterie, pomáhá to bojovat a odstraňovat různý vaginální mykozy a infekce. Dětský textil, že každá máma chce mít zdravý dítě, ložní prádlo, kde vlastně člověk stráví 1/3 života v posteli, nebo 1/4, podle toho, jak spí někdo i víc. A vlastně zabíjí to i bakterie, která způsobuje zápal plic. Jo, my jsme si jich vybrali 6, oni nám nabízeli, že mají banku prostě bakterií, včetně neštovic a černého kašle, že si můžeme říct, co chceme a že nám to objednají. Ale vybrali jsme si těch 6 nejběžnějších. A potom červeně vyznačený vlastně nemocniční textil. Jo, v nemocnicích prostě redukce toho, že vlastně, já jsem se o to trochu zajímal, 25% pacientů v nemocnici se nakazí sekundární infekcí, jdete prostě, vys moje máma před 15 rokama šla se žlučníkem na operaci, měla být za 3 dny doma, chytla zlatýho stafilokoka a byla tam 4 měsíce. Jo. Jde teda jak o to zdraví toho konkrétního člověka a jde i o ty obří úspory pro systém z tohohle důvodu. A v nemocničním textilu se jako úspěch bere to, že se na tom textilu ty bakterie nemnožejí. Ne, že umírají, ale že nemnožejí.
Jo, ten stafilokok vydrží 2 měsíce prostě na závěsu v nemocnici nebo na povlečení, vydrží 4násobný praní na 90 stupňů. A já jsem se snažil před pár rokama, dvouma, třema získat víc informací a mimo to není moc velký zájem v těch státních nemocnicích, protože oni by ušetřili jeden rok, další rok nedostanou o to ty peníze navíc, takže nechtějí to nějak řešit a vlastně ani nevědí. Dopátráte se, že jedna noc na chirurgickém oddělení v obyčejný operaci, po obyčejném chirurgickém oddělení stojí 5 000. A to je prostě 5hvězdičkový hotel v Praze jako, a ležíte v nemocnici s dalšíma 10 lidma, kteří na vás kuckají a jídlo není nic moc a to radši půjdete do Hiltonu za 5 000, že jo. A platí to za vás stát. Včera psali, že zdravotní pojištění skončilo 10miliardovou ztrátu, no 3 miliardu v mínusu. No. Tady se spočítá, v nemocnici je 252,5 milionu lůžkonocí je v Česku, jo. Tak to je násob, to je 252,5 milionu lidí krát 5 000 korun, to jste v řádu jako v miliardách nákladů na ubytování v nemocnici jenom. A kdyby to ušetřilo 10% nákladů, tak se si bavíme jako možná o stovkách milionů úspor. No, já jsem to pochopil tak, že tam má být osvětový potenciál nějaký, co by ten konopný textil mohl znamenat. A vy teda, tady není to moje parketa, a zemědělství, prostě místní pěstování, nevozit bavlnu prostě z třetího světa, zlepšují tu půdu. S tím textilem je problém, konopný vlákno vyžaduje speciální režim a ten, kdo pěstuje na semínko nebo na CBD oleje, tak z té rostliny nejde extrahovat vlákno na konopný textil. Místní zpracování, zase nějaký řetězec, ten samotný odpad ze zpracování na vlákno není odpadem, ale je to surovina pro další zpracování, pro další výrobu. Viz stavebnictví, dají se z toho dělat na desky, alternativa k dřevotřískovým deskám. Tím pádem je to vlastně ukládání, separace a ukládání CO2. Každá tuna konopného stonku vypěstovaná je zhruba 1600 kg extrahovaného CO2 ze vzduchu. Jde z toho dělat papír, jde z toho dělat kompozitní plasty, spořit ropu. Dá se tím restartovat zbírající český textilní průmysl. Nám třeba konopnou přízi na naše trička, na naše oblečení vyrábí jedna malá krachující přádelna ve východních Čechách. A ono, světě div se, ona to je jediná přádelna na světě mimo Čínu, která něco takového umí udělat. Jo, ale s našima prostě 10 tunama materiálu za rok, to je pro ně výroba asi na 2 dny, tak my je nezachráníme sami, jako jenom my sami. A my jsme vlastně jediná značka konopného oblečení, která to nedělá z čínského materiálu. A nebo potom je tam potenciál pro vývoj nových produktů, nových výrobků. Já jsem tady pak vybudený mít zájemce takovou malou věc. Vypadá to jako pouzdírko na klíče nebo na peníze, ale je to vlastně umělá kůže, koženka, která je zde z 90% z málo kvalitního konopného vlákna, který není na textil jako na oblečení najemný. A zrůstající trend veganství a nepoužívání zvířat, krávy a prasata jsou větší znečišťovatel, no, výrobce CO2 než všechny auta. Takže proč nosit kožené věci, bundy, boty, kabelky, tašky, když to jde vyrobit tak, že to je 90% konopí. Díky.